Ahoj, zdravím vás u dalšího videa. Důvod, proč mluvím takhle potichu, je ten, že je nějakých 23:37, což znamená 11:30, skoro 11:45 v noci. A vy možná a mě víte, že jsem takový jako noční tvor, já i hudbu většinou skládám v noci. A já jsem si prostě teď v 12:30 v noci řekl, že si dám další filmařskou challenge a že natočím krátkej film. A to proto, že jsem ve špajzu, tady vidíte za mnou, objevil tenhle koš, který patří mojí přítelkyni. A jakmile jsem ho viděl, tak mě prostě napadl námět. Strašně rychlej, jednoduchý, ale potřebuji ho natočit v noci. A protože se mi nechce čekat až do zítra, až zapadne slunce, tak jsem si řekl, že to natočím hned teď. A abych si to trošku stížil a vlastně zároveň i zjednodušil, protože nad tím nechci strávit strašně času, tak jsem si řekl, že ten film musí mít jenom jednu minutu. 60 sekund, nic víc. Což je vlastně na jednu stranu výzva, protože musím ten příběh a tu myšlenku vměstnat do těch 60 vteřin, a zároveň to bude i výhoda, protože je 11:30 v noci a nezabere to, doufám, tolik času. Myslím si, že mám všechno ready. Jdu na to, první záběr, tamhle u těch dveří. Sbírání, teda příchod z... Já jsem tak unavený. Nevím, jestli to je dobrý nápad. Točit takhle pozdě. Ale dobrý je, že vlastně, když tam ta moje únava bude vidět v tom videu, tak jako by to mohlo pomoct prodat tu atmosféru. Tu jako temnou, špinavou. No. A to dám. Když už jsem jako začal, tak to dát musím. Jo, mě by se normálně hodilo, a to je věta, kterou jsem nečekal, že nikdy vyřknu, ale normálně by se mi hodilo mít make-up a namake-upovat se, protože venku asi 30 stupňů a já se potím. A to se normálně nepotím a teď se fakt potím a je to na té kameře vidět, tak snad to nebude tak hrozný. Tak jo, všechny záběry tady dole v obýváku mám natočený. A teď se teda přesunu nahoru do ložnice, kde natočím poslední záběry, nebo vlastně jeden záběr. To je ještě otázka. Možná to natočím na jeden záběr. Ale to bude trošku složitější, protože pořád ještě nevím, jak udělám tu příšeru, tu zrůdu na konci. Vy už to víte, vy jste to viděli, ale já to pořád ještě nevím, takže to budu muset nějak vymyslet, ale každopádně jdu to všechno zbalit, přestěhovat nahoru a snad už to bude odsejpat. Protože momentální skóre 1:23. V posteli poprvé. Tak vítejte u mě v posteli. Teď teda natočíme úplně poslední scénu, poslední záběr. Nakonec jsem si řekl, že to prostě fakt natočíme jeden záběr. To znamená, čtu si, usínám, ohledím knížku, zasínám lampičku, slyším zvuk, rozsvěcuju lampičku a... Tak máme druhý den ráno, já jsem včera natočil poslední záběr asi ve 2 hodiny v noci a už jsem byl tak vyřízený, že jsem nebyl schopný to ani okomentovat na kameru, ale každopádně hned ráno jsem se pustil do střihu, nejdřív jsem to sestřihal nějak jako zhruba, abych viděl, jak to funguje, no a samozřejmě mi to vůbec nevycházelo na minutu, bylo to asi minutu a půl, ale já jsem to chtěl dodržet, takže jsem vlastně nejvíc času strávil tím, abych to nějak jako sešminkal, zkrátil tak, aby to opravdu byla ta jedna minuta. Potom jsem se hned vrhnul na efekty, začal jsem těma prstama, který lezou z košíku.
tam jsem to udělal jednoduše tak, že jsem měl natočený zvlášť moje prsty a zvlášť jak otevírám ten košík a jednoduše jsem to vymaskoval a zkombinoval. Nic komplikovaného, jenom strašná piplačka. Na tu příšeru jsem natočil sebe, jak dělám tady ten krásný výraz. Když ho teď vidím zpětně, tak jsem to možná nemusel ani upravovat, mohl jsem to nechat takhle, protože to je dostatečně hrůzostrašný. Ale každopádně ve Photoshopu jsem si vybělil oči, pak jsem si zvětšil pusu a snažil jsem se tam zakomponovat nějaký zuby, který jsem si stáhnul z internetu, ale to nějak úplně nefungovalo, takže jsem prostě jenom zvětšil svoje zuby. No a aby to vypadalo méně jako člověk, tak jsem si pak ještě protáhnul prsty, vymazal jsem bradavky, pupík a vlastně jsem nějak ještě zdeformoval trošku tu postavu celou. No a pak jsem to hodil do After Effects, kde jsem tu postavu rozanimoval, aby tam byl nějaký pohyb. V tom přidal jsem žíly, který jsem taky rozanimoval, aby to vypadalo jakože že pulzujou. No a nakonec jsem ještě upravoval barvu kůže té příšery, aby byla míň lidská, víc taková mrtvá. No a úplně na závěr přišla ta nejdůležitější část a to je hudba a zvuky. A když jsem vychytal tohle, tak jsem ještě celý to video dobarvil a bylo hotovo. Takže vy už jste ho viděli na začátku, ale pojďme si ho teda pustit ještě jednou. Takže tohle je můj minutovej hororovej film.